kovaný Sparťan Jaroslav Šíma. Zemřel 20. února ve věku 76 let. Sparťané, odešel hokejová legenda. Jeden z nejlepších obránců našeho klubu. Tvrdý chlap. A také vynikající kamarád Jarda Šíma. Jardo, řekl jsem o tobě, že jsi krev a srdce Sparty. Tak si tě budeme všichni pamatovat. Dej ti pán Bůh lehký odpočinutí, Jardo.